OK, to je zdarlo divit vás u nových vrátel Lachty a dneska tady máme nový update, což znamená nějaký ty nový věcičky, double money, triple money a spoustu slev, jdeme na to. Takže klasicky začneme na internetu v Legendary Motorsport. První slovo, kterou tady máme, tak je na Western Power Surge, což je motorka, kterou vyzní naše asistentka. Následně tady máme slovo na Anis RS7B, Enus Deity, což tohle auto rozhodně doporučuji, hodně dobrá kára. A v poslední řadě Uberma, které byla GTS, opět super kára. Když se podíváme k Benemu, tak bychom taky tady měli mít slovičku, a to konkrétně na Brava do Gauntlet a po dlouhý době tady máme slovy i ve Warstocku. Bohužel to není něco, na co by jsem já úplně chtěl. Jelikož to slovo na taxík a na Brickage z Krát 6, což Brickage si můžete získat zdarma, pokud splníte prvních 6 misí First Dose od pana Daxe a taxík, nevím, no, prostě mě to nějak neláká. To by měly být všechny slovy a podíváme se na Double a Triple Money. Takže když se podíváme do kolonky mise, tak zde máme tenhle týden Double Money a Double RP na všechny Last Dose mise, což jsou ty nový mise od pana Daxe. Pokud jste ještě nesplnili, tak je tady nemáte a musíte se dostavit na žlutou značku Dčka, která je hned vedle Freak Shopu. Potom tady máme i Double Money a Double RP na všechny taxiworky, což ale nevím, jestli se vám úplně vyplatí, jelikož ty taxiworky fakt nejsou úplně dobře placený, ale pokud si chcete jen tak zajezdit, tak proč sakra ne? Co se týče aut na vyzkoušení, po případě k zakoupení, tak v Legendary Autos tady máme Anis RE7B, což je to auto, který je ten týden ve sebe, v krásný Ultra Blue. A hned vedle je Porsche Fister Astron. U pana Simeona tady máme na vyzkoušení trošku víc oldschoolovější káry, což je Daybuechi Rapid GT, následně Benefactor Straighter, Veny Easy Classic, Mr. Bean kárečka, nesklame. Auto ve sebe, Uberma, které byla GTS s nádhernýma diskama a v poslední řadě Villard Eudora, což je auto z minulého týdne. V Diamond Casino tenhle týden můžeme vytočit Veny Easy Classic, hodně dobrá kára do terénu, na rovinku už tak ne. Ta barva je taková, no nevím, víte asi co chci říct, ale dá se tohle autíčko. No a poslední věc, na kterou se podíváme, samozřejmě auto v podzimní garáži. Tenhle týden vás myslím si, že malinko zklame, jelikož to není úplně nejlepší auto a je to Gallivander Bowler LE LVB Armored. Tato auto má hodnotu nějakých 500 tisíc, takže fakt nic speciálního, každopádně pokud i tak byste ho chtěli, tak Los Santos Carmine 50 Challenge umístí top 2 dva dny za sebou, to je absolutně jednoduchý. Tyhle tři káry tady ještě máte na vyzkoušení a to je pro dnešek ode mě všechno. Děkujeme, že koukali, sám Lachty u dalšího videa, čau čau.